U nás doma začala fotbalová Gambrinus Liga, jubilejní 20. ročník samostatné české nejvyšší soutěže. Jihlava vede v Edenu 3-0. A je to vyrovnání 3-3, tak to jsou věci tady v Edenu. Prosadil se Jan Bošahlík. Tentokrát byl jablonecký střelec v tom správném prostoru. Svede na Letné 2-1. Poloušek. Krásná a teď to může jít sám na brankáře Stanislav Teco. Dává svůj šestý gol v sezóně. Ale Glaser vypadá. Limberský a v náběhu 40 hráčů. Pozdě a jistou. Takže Poušek přes zeď a je to 3-2. Míč na latku.